Setkání s Johnem Mattone mě hodně zajímalo a trvalo docela dlouho, než se mi tohoto muže podařilo dostat před kameru a před mikrofon. Je to muž, který bývá označován za nejlepšího kouče, za nejlepšího poradce osobnostního růstu na celé planetě. Mluví se o něm jako o jednom z nejvlivnějších lidí světa, protože pomáhá v růstu generálním ředitelům z největších globálních firem, jako jsou třeba obě společnosti, které vyrábějí takové ty hnědé perlivé limonády kolového typu, obě největší a nejslavnější firmy technologií osobních počítačů, anebo třeba firma nejbohatšího člověka na zemi, Jeffa Bezose. Kromě toho školí, koučuje i významné představitele vlád států několika zemí světa. Málo kdo na Zemi je schopen pohlížet na naši planetu perspektivou osobní zkušenosti s tolika lidmi, kteří řídí její chod. Jeho způsob práce, jeho metody, pokud mi je prozradí, a také jeho pohled na stav naší planety mě velmi zajímaly. Konečně 25. dubna 2019 přijal John Mattone pozvání Evolution Hub a Principal Coaching a v míčovně Pražského hradu měl svůj celodenní workshop i pro české klienty. Do jeho pražského programu se tedy konečně podařilo zařadit i natáčení mého houseboatu. Pane Mattone, jestli se nepletu, tak cestujete po celém světě. Tak to je. Většinu svého času, ano. Kolik dní v roce strávíte na cestách? Petře, je to 200 dní. 200 dní v roce jste na cestách? Ano. Kolikrát jste byl v Praze? Je to poprvé. Ano, přesně tak. Dobře, ve střední a východní Evropě? Taky. Taky poprvé. Ano. A kolik hodin tady dohromady budete? 4 dny. To není zas tak málo. Cítíte něco z Prahy, z lidí? Okamžitě. Lidi jsou skvělí, velmi vstřícní, všude mne krásně vítají. Jídlo si užívám. Opravdu jste ochutnal českou kuchyni? Knedlíky třeba? Trošku. Ale třeba Praha na mě udělala veliký dojem. Viděl jsem už tolik míst světa, ale Prahu dávám na vrchol. Oh, to rád slyším. Opravdu. Myslíte to vážně? Myslím to doopravdy. Vy jste sportovec. Někde jsem četl, že ujedete snad 100 mil týdně. Četl jste to? Je to pravda? Ano. Hodně jezdíme s manželkou. Už 42 let. Oba jsme velice aktivní. Už od dětství se věnovala atletice. Nikdy jsem nebyl takový atlet jako ona. Pořád zůstáváme aktivní. A taky máme 4 děti. Jak jdou dohromady vaše sportovní aktivity a cestování? 200 dní v roce na cestách? Vybírám si hotely, kde je tělocvična a cvičím tak moc, jak jen mohu. Protahuji se, jezdím na rotopedu. Běháte taky? Trochu. Protože bydlíte v centru Prahy, můžete si uběhnout nádhernou trasu, kdy vyběhnete nahoru na Pražský hrad. Je to nádherné, obzvlášť večer. Je to naprosto bezpečné a užijete si to. Je to nádhera. Musím se držet ve formě. Děkuji vám, Petře. Jste přísný na jídlo? Kontrolujete si, co jíte? Velmi, velmi si to hlídám. Je velice důležité správně jíst. Proto se snažím jíst kvalitní stravu a držet se co nejdál od sladkostí, jak jen to je možné. Máte rád sladké? Miluju sladkosti. Proč se na to ptám? Přijde mi totiž, že toto už je součást vaší práce. Přemýšlet o energii, o tom, co vložím a co chci získat jako výstup. Absolutně. Mentální práce. Co mohu a co bych neměl dělat. Tedy potkává se to nějak s vaší prací, tento přístup k vlastnímu životu? Řekl bych, že ano. Je to jedna z věcí, které se snažím dělat s řediteli, s kterými pracuji. Mám výsadu, že smím pracovat s úžasnými lidmi, kteří jsou velice úspěšní, kteří přitom chtějí být ještě úspěšnější a je mi velikou ctí, že mám příležitost být u toho. Hodně těchto lidí, ale není vyvážených, Petře. Pracují 14-16 hodin denně, často moc nejsou v kontaktu s rodinou. Aha. A já se zaměřuji na ta místa, která nejsou vyvážená a tvrdě pracujeme na tom, abychom to dostali do rovnováhy. Kdybych tím sám nežil, kdybych to nějak nepředstavoval sám sebou, nemohl bych to učit ostatní. Existují vážné teorie i populární dokumentární filmy, jako je například film Fishhead, Hlava ryby, které se zabývají tím, že ve vedení světa se neobjevují normální lidé, že vždycky musí mít nějaké psychopatické rysy. Údajně musí být přehnaně ambiciózní, musí být sebestřední, narcističtí. Kdo ví, jak to doopravdy je? Říkal jsem si, že jestli to někdo doopravdy ví, pak je to někdo, kdo se s nimi setkává. Tak jako můj dnešní host, coach John Mattone. Když se dotýkáte tolika slavných, vlivných, mocných lidí v místech jejich duší, v místech, kde jsou nevyrovnaní, tak to je velmi, velmi citlivé. To je. Jaké jsou vaše vztahy s těmito lidmi? To je klíčové. Není možné udělat hodně dobré práce v oblasti pozitivního vlivu bez toho, že je zapálíte, vytvoříte novou komfortní zónu. Tato nová komfortní zóna nabízí potenciál pro spokojenější život. Není to ale snadné udělat, pokud si nevytvoříte se sebou nový vztah, novou formu důvěry a důvěryhodnosti. Moje zkušenost je taková. Ale kdykoliv to může být jinak. Pracoval jsem s některými lídry, kteří to dokáží okamžitě. Mají dokonalý kontakt se svými limity. Jindy to vyžaduje víc práce. Přitom ale nesmíte na tom zas pracovat příliš tvrdě. Nenutit se do toho. Přesně tak, nenutit se. Musí to být velmi přirozené, evoluční, musí se to přirozeně nastavit. Je to prostě jako život. Docela bych věřil tomu, že šéfové globálních firem už jsou zvyklí pracovat sami se sebou. Jsou zvyklí ptát se sami sebe, co je špatně, co bych měl změnit. Možná jsou zvyklí přemýšlet o sobě právě tím stylem, jak vy chcete. Nedost. Toto je hodně důležitý bod. Hovoříte o schopnosti určitého vnitřního úsilí. Položit si otázky, když večer položíte hlavu na polštář. Důležité otázky, které vás zase připraví pro další práci a další den. Dělá to velmi málo lidí. Já jsem to taky nikdy nedělal. Pro mne by to také byl pokrok. Jde o otázky typu, jaký jsem měl den, udělal jsem dnes dobré věci nejen v práci, ale i s rodinou, nezničil jsem něco, víte, jak to myslím. Okay. Není opravdu snadné udělat si z toho zvyk. Jsou někteří manažeři, se kterými jsem pracoval, co to dělají, kteří jsou schopni se zcela přirozeně takto ptát sami sebe. Ale většina, upřímně řečeno, většina lidí to nedělá. Většina jde prostě do postele. A měli by se ptát? Ano, měli. Myslím, že lidi by měli mít jasno v tom, kdy jednali dobře. Hodně používám slovo hojnost, ale ne ve smyslu finanční hojnost. Víte, myslím si, že všichni jsme na světě proto, abychom přinášeli hojnost ostatním. Myslím, že všichni máme takovou schopnost. Potřebujeme víc lidí, kteří si to osvojí, kteří najdou skutečný důvod své existence. Myslím, že vám rozumím. Ale nemyslím si, že to pasuje dohromady s odevzdáním celého svého života k vybudování firmy a přitom schopností sdílet kousek sebe sama pro vnímání života jako takového. Pracovat na pochopení smyslu svého života, vytvářet si vztah se světem, vnímat signály, které mi okolí posílá. Jdou dohromady tyto dva tak obtížné cíle? Ano, o to totiž jde. To je věc růstu. I v podnikání. Dělám s generálními řediteli, které zaujme naše spolupráce. A toho si neobyčejně vážím. Když s nimi poprvé mluvím, tak obvykle říkám, je před námi cesta vašeho rozvoje. Gratuluji vám ke všem vašim úspěchům. Dokázal jste ve své kariéře úžasné věci. Ale jste schopen dokázat víc. Jsem hodně přímý v tom, jak to říkám. Oni obvykle sedí proti mně a říkají, máte pravdu. Pak pokračuji. Zajímavá věc je, že hlavní hodnoty rozvoje, které vám pomáhají být nejlepším, jak můžete, jsou zcela shodné s hodnotami, které staví vaše podnikání. Když to říkám, obvykle reagují. Toto jsem ještě od žádného kouče neslyšel. O čem to prosím mluvíte? Tím přijde řeč na 7 hodnot, o kterých píšu v jmenové knize a které učím. Doslova, každý biznis na světě, který je úspěšný, potřebuje lidi, kteří myslí skutečně ve velkém. Kteří myslí jinak a ve velkém. Lidé v biznisu musí být zranitelní. Podnikatelé, kteří budují biznis, musí být schopni vyhodnotit talenty a sílu k překonání mezer, které při podnikání mají, a musí to dokázat každý den. Musí si také osvojit kulturu odvahy, určitou tvrdost v souvislosti s věcmi, které je třeba udělat. Potřebujete ostražité lidi, kteří mají otevřené oči, kteří jsou schopni vyhodnocovat a měnit stav věci, lidi s darem hodnotícího nastavení mysli. Pokud se podíváte na jakýkoliv úspěšný biznis na světě, vždy je postaven na těchto 7 rysech. Takže i když růst a vzestup lídra je určitá jemná proměna, jakoby z jiného světa, než je tvrdý svět podnikání, tyto dva světy jsou spolu zvláštním způsobem spojeny. Rozumíte mi? Tyto dva světy, zranitelnost a tvrdý biznisový svět, propojené. Dobře, jsou propojené. Mám jedno téma, kterého bych se chtěl dotknout během našeho rozhovoru. V článcích a v novinách se říká, že svět obchodování je velice tvrdý. To je. Žádná pravidla. Je to druh zápasu. Všechno je otevřené, všechno je možné. Úspěch je to jediné, co se počítá. Jak to jde dohromady s tím, když hovoříte o zranitelnosti, o jemných zákoutích duše? Takže vy potkáte tvrdého chlapa, který je zvyklý válčit v čele korporace a za svoji kariéru. A začnete s ním mluvit o tom, v čem je nevyrovnaný. Pak mu řeknete, já vidím, co bys měl posílit, a on vám odpovídá, no to je výborné, pokračujte, jsem připravený. Ne, to nebývá tak snadné. Musíte být schopen postavit most. Pomoci jim smysl rozpoznat, že tyto dva světy nejsou oddělené, že tyto dva světy až magicky spolupracují. Někdy je potřeba najít ten vzájemný vztah. Jedna z věcí, na které jsem přišel, když školím špičkové manažery, je fakt, že to je cesta. Není to nic okamžitého. Většina mých kontraktů na mentální coaching se pohybují mezi 9 a 12 měsíci. Někdy jsou delší. Ono to trvá dojít tam, kam chceme. Víte, další věc, na kterou jsem během let školení přišel, je, že když přijdete za generálním ředitelem s tím, že chcete, aby sdílel svůj plán vedení firmy s celým svým týmem, je nesvůj. Tady jde o to, že zranitelnost, o které jsme se bavili, je projevem odvážného rozhodnutí a ne slabosti. Většina ředitelů se na to dívá dost nedůvěřivě. Pokud by měli sdílet své plány s vlastním týmem, necítí se dobře. Nikdy jsem to nedělal, nechci se tím oslabovat. To je mentalita, kterou je třeba změnit. Ty cesty, které učím manažery po celém světě, vedou k tomu, že nevytváříme slabost ve smyslu silovém, ale že pouštíme světlo do míst, které doteď byly skryté. A to otevírá růst. Když si toto manažer uvědomí, je neuvěřitelné, co se stane ve smyslu osobního růstu. Je to něco ve smyslu pochopit svoji slabost jako dar mého vnímání, mých smyslů? Jednoznačně. A nejde jen o toto pochopení, ale i o to přijít k někomu a zeptat se. Řekni mi, dělám to správně? Co mám zlepšit? To není snadný krok pro mnoho ředitelů. Možná pojďme ještě o jeden krok zpět. Jak vypadá cesta, která vede k tomu, aby člověk rozeznal, že potřebuje kouče? Jak se to stane? Jsou tak úspěšní, co já vím, šéf Pepsi Cola Company, se kterým jste pracoval. Jak se stalo, že se rozhodl, dobrá, něco možná nedělám dobře, možná nenaplňuji svůj potenciál, takže bych měl něco dělat jinak, ale nevím jak. Probíhá to takhle? Je to vždycky kombinace událostí. S Rogerem Enrico to bylo ještě jinak, to byl zvláštní případ. Obvykle dostanu telefonát ze správní rady, kde mi řeknou, máme generálního ředitele, který je opravdu dobrý, je velice úspěšný. Ale když se díváme na firmu ve výhledu příštích 5 let, tak všichni vidíme, že se něco musí změnit. Možná v oblasti hodnotících schopností, možná ve schopnosti kritického myšlení. Rozumíte přesně, o jakých hodnotách hovořím. Jde o věci, které třeba nejsou jádrem té osobnosti, nejsou hlavním rysem potřebným pro firmu, ale jsou potřebné. A proto lidé ve správní radě řeknou, ten ředitel je výborný v tomto a méně dobrý v tomhle. Když zavolají, tak chtějí zahájit nějaký proces. Někdy se ale ozve přímo ten ředitel a to byl i případ Steva Jobse. Teď jsem na něj myslel. Jak se to stalo? Kdo vám zavolal, aby zahájil spolupráci? Byl to tým jeho asistentů. On měl takový celý tým. Bylo to v roce 2010, zhruba rok před jeho smrtí. A zrovna tento konkrétní telefonát se odehrál poté, co si Steve Jobs přečetl moji knihu Success Yourself, která vyšla v roce 1997. To byla vaše úplně první kniha. Moje první kniha, která... Omlouvám se, ale tehdy to nebyl moc velký úspěch. Byla to špatná kniha. Nebylo to dobré. Upřímně, byla to katastrofa. Víte, proč se směju? Já se vám nevysmívám. Já se směji tomu, že kdyby jediná věc, kterou tato kniha způsobila, byl ten telefonát od Steva Jobse, pak je to v pohodě. Vždycky říkám, že je to ironie, ale myslím, že to ironie není, že to tak prostě mělo být. Z nějakého důvodu jsme měli určeno, že se setkáme. Je to pro mne neuvěřitelná čest, že jsem měl příležitost za prvé jej potkat a za druhé pracovat s ním v celé sérii setkání. Spolupracovali jsme asi 1,5 měsíce. Steve Jobs. Málo které jméno posledních 50 let je obestřeno takovou aureolou úspěchu a odhodlání. Zakladatel proslulé počítačové firmy, jehož puntičkářství a umíněnost se staly legendárními. Těžko říct, co z toho, co se o něm povídá, je pravda a co už součást legend a moderních mýtů. Jasné ale je, že když se dokázal po 15 letech vrátit do firmy, kterou založil a ze které byl vyhnán, určitě měl velkou schopnost sebrat se po porážce. Určitě měl velkou cílevědomost. Co pak bylo něco, co by se Steve Jobs, tento bohatý a obdivovaný muž, potřeboval ještě naučit? Tak tento legendární vizionář si na konci svého života vzal kouče a byl jím právě můj dnešní host, John Mattone. Co se od něj asi učil? Řekněte mi o něm něco víc. Steve Jobs, to je prostě magická osobnost. Edison dnešní doby. Celá řada věcí, které mne zaujaly a které, myslím, budou zajímavé i pro vaše diváky. Pracoval se mnou soukromně. Nebylo to záležitostí jeho firmy. Aha. Byl to tedy člověk Steve Jobs. Šlo o muže Steva Jobse, to za prvé. Další věc je, že jsme spolu nikdy neměli smlouvu o utajení soukromých informací. A to tady není obvyklé. Dělal jsem s málo lidmi na nejvyšších místech, kteří by to udělali. Obvykle nechtěli, aby svět věděl, že pracují s koučem. Pomalu se to mění a podle mne je to dobře. Ale Steve Jobs prostě neměl nic jako utajované informace. Přitom ale na druhou stranu jsem velmi opatrný, když hovořím o své práci se Stevem Jobsem, protože bych toho nechtěl zneužívat, té neuvěřitelné příležitosti. Do roku 2016 jsem o tom skoro nikde nemluvil. Někteří lidé, kteří věděli o tom, že jsem s ním pracoval, se mne ptali, kdy už o tom začneš konečně mluvit, že jsi s ním pracoval. A já jsem o tom pořád nebyl přesvědčen, že bych měl. Když mluvím o Stevu Jobsovi, mluvím o neuvěřitelném muži, kterého jsem zažil zhruba rok před jeho smrtí. Trpěl rakovinou slinivky. Velmi bolestivou. 7 let. To je nejhorší rakovina. Moje manželka je ošetřovatelka a rakovina slinivky je velmi, velmi drsná. A on každý den pracoval. Pracoval 14 hodin denně. Byl jako zvíře z hlediska přístupu k životu. Opravdu? Ano, tenhle chlapík nedostal nic zadarmo. Pracoval extrémně tvrdě a ukázal světu, že pracuje tvrdě. Samozřejmě byl vysoce inteligentní. Moc mi dala jeho obrovská odvaha. Byl jsem opravdu zasažen tím, jak moc odvážný byl. A tím, jak bez ohledu na každodenní bolest dokázal stále vést firmu a přitom trávit čas se mnou. Podívejte, zcela vážně, když si toto uvědomím. Další věc, o které bych rád hovořil, bylo, že on si uvědomil, proč usiluje o změnu a také, co to pro něj znamená. Když jsme dokončili takovou hlubokou, niternou práci, tak mi řekl, kdybych před 20 lety, když mi bylo 30, věděl to, co jsem se dozvěděl teď, byl bych mnohem lepší lídr. To je pravda. Úžasné, že? To je obrovská věc, kterou pro vás udělal, když toto řekl. Úžasné, že? A motivoval mě. Bylo to zhruba v době, kdy jsem rozbíhal svoje podnikání. Víte, jsem si naprosto jist, nebo takhle. Nemohu to vědět, protože jsem o něm jenom četl nějaké knihy, ale myslím si, že on nebyl z těch lidí, kteří by říkali velké pochvaly o komkoliv, pokud by si to skutečně nemysleli. Přesně. Takže pro něj ta spolupráce byla velmi důležitá. V dalším dílu tohoto rozhovoru jsme se dostali k dalším příběhům se Stevem Jobsem a také k tomu, jací jsou doopravdy kapitáni chodu naší planety. John Mattone pomáhá v osobnostním růstu lidem nejenom v západním světě, ale i v dalších kulturách, které dnes už zasahují do globální budoucnosti. Mají tito lidé něco společného? Za týden se k tomu dostaneme.